Hledáte novější moderní bydlení do 30 minut od Prahy, kde můžete rodinu vypustit na vlastní zahrádku, ale zároveň nepotřebujete ohromnou vilu za nesmyslné peníze? Tohle by se vám mohlo líbit. Na kopci s výhledem do krajiny vyrostlo v roce 2019 několik řadových domů. Celkem 12 mladých rodin tu vytvořilo takovou malou sousedskou komunitu. Čas od času se ale někdo potřebuje přestěhovat jinam. A zrovna u tohoto domu si na své přijdou příznivci modernějšího nadčasového designu. Majitelé si zde celý prostor doslova vymazlili, což potěší oko, ale zároveň se vám tu bude krásně a komfortně bydlet. Zahrada s krytou terasou tu má 80 metrů, což ale udělá hromadu radosti vašim dvounohým i čtyřnohým zlatíčkům. A za brankou na vás pak čekají široká pole a lány, které přímo svádějí k výletům a výjížďkám na kole. Máte-li rádi celý svět jako na dlani, přijeďte se porozhlédnout. Ať se vám daří.